Takže ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa a dneska je to děkovačka za 4 odběry. Já vím, že jsem včera s Kristýnkou, s mojí sestřenkou, točila děkovačku za 3 odběry, ale on mi přibyl jeden. A nejsem tady sama, jsem tu s... Sakra, Lebesova týmí, a což je 4. odběratel tohoto kanálu. Takže ano, a já jí za to moc chci poděkovat. Děkuju. Není zač vůbec, jako. Já mám 4 odběry. Jinak prostě jsme u, nedívte se zadí nebo pozadí, ale jsme u ní doma. Jej. A ona to má hory. Podívejte, jaký vybavení tu hezký mám. Tady mám saně, tady mám brýle. To jsem jí. Nebo, ne, to jsem jí vyměnila. Půjčila ty. Dobře, tak půjčila. Nelži tady před kamerou. Jo, dobře, nebudu lhát už konečně. No, ty jsi lhala i v minulým videu. Ale to jsem ještě nedala na YouTube. PS, vystřihněte moje lži. Jsem Homer Simpson. Takže já tohohle creepla Homera Simpsona dám radši od tady téhle kamerky pryč a... Já už myslela, že jí utrhneš hlavu. Jako a že úplně... Uhni, pardon lidi za menší pád. Ono nám to spadlo. Fáze pád. Padni. Au, já jsem si... A tohle nebude normální video. Nešli rádu. Zase chcete pouze. Hele, je to můj YouTube kanál. Můj, ne tvůj, můj. Takže ale toto je můj hlas, můj. A toto je můj dům, můj. A už přestanu radši tverkovat. A tvůj zadek. Jo, právě. Přestanu radši tverkovat. Ale ne, nebo si tě vyfotím a dám sem tu fotku. No. Ne. Dobře, můžeš tam být se mnou v tom videu. Dobře, děkuju. Ona totiž tady má takovýhle hezký foťáček. Víte, to je mine. A ona mě chtěla vyfotit, jenomže já nechci, aby lidi věděli, jak vypadá. Jo. What prostě ví, jak na to. Tak, a tohle by pro tohle video bylo asi všechno. Já se s váma loužím. Co to bylo? A já se s váma loužím, jako já jsem Miloš Zeman, takže se s váma loužím a ne loučím, jo, všichni chápeme. Ale co to bude fakt bylo, já se s váma loužím. Jo, ty se s námi koupeš v louži, jako úplně se s námi koupeš v louži. Ahoj. Jo, kurňa. Ahoj. Kurňa. Ahoj. To nejede. OK, tak bude radši to pro tato video všechno. Bacha. Ahoj. Ahoj. Jaké máte hlavonky?